očekávání. Je pondělí můj nejlepší den, na pondělní odpoledne se celý týden přesuje. Monty totiž pravidelně vydává svůj vlog o tom, kolik prochlastal a kolik měl za zdrou. Jo, a ještě jedna drobná maličkost. Monty je sněhulák, co točí pro radost. Za sněhulák Monty topí se v YouTube money. Sněhulák Monty nemá žádný zábrany. Sněhulák Monty 100 milion odběrů. Sněhulák Monty je věčně na Maděru. Peťanem v sobotu se selasím, zbytek týdne se svou závislostí zápasí. Ostatní youtubeři rádi by mu pomocněli, jenže neví jak, když Monty má všecko v prdeli. Jeho sláva roste dál až za vratný výšinám. Proč já ho rád vlastně mám, už si nespomínám. Už si nespomínám. Sněhulák Monty topí se v YouTube money. Sněhulák Monty nemá žádný zábrany. Sněhulák Monty 100 milion odběrů. Sněhulák Monty je věčně na Maděru. A sněhulák Monty topí se v YouTube money. Sněhulák Monty nemá žádný zábrany. Sněhulák Monty 100 milion odběrů. Sněhulák Monty je věčně na Maděru.